Ahoj, Krakon Žraliťákem vám teďka představím v rychlosti Sojku 51, což je byt pronájmu, byt 2 plus 1 o rozměrech 61 metrů čtverečních. Tak pojďme dovnitř. Tak, se nacházíme ve vstupní chodbě, ze které se dá jít doleva do kuchyně, rovně do dětského pokojíku a doprava je to taková jako malá místnostka, no malá, vlastně se tam i kolo, a momentálně tam mají nájemníci nějaké věci, takže tam teďka nepůjdeme, ale půjdeme se podívat dál. Takže jak jsem říkal, tady nalevo je kuchyň je standardně vybavená, s keramickou deskou troubou, je tady pračka, umývadlo, mikrovlnka, lednice, to tady všechno vlastně zůstane. A tady rovně z té kuchyně se dostaneme do koupelny. V koupelně je vana, záchod, umývadlo a skřínka. Koupelna je taková světlá, příjemná, pěkná. Tak, zavřeme dveře. Ještě vám ukážu tu kuchyň z tohoto pohledu. Je opravdu ta kuchyně prostorná, dobře se v ní určitě bude pracovat. Ta deska pracovní je velká, takže opravdu dost prostoru na vaření. Ten, kdo rád vaří, tak si myslím, že tady bude velice spokojený. Jsou tady ještě nějaké skřínky, takže tady ještě spoustu uložného prostoru. Ještě jsou skřínky tady, takže myslím, že místa pro nádoby je tady dostatek. Tady je lednice. Tak a z kuchyně se dostaneme do obývacího pokoje, který je opravdu velmi prostorný, vleze se tady jídelní stůl, gauč, postel pro dva lidi, nějaké skřínky. Co tady teda zůstane? Zůstane tady v tom bytě rozkládací pohovka, aspoň doufám rozkládací, ne, rozkládací myslím není, teď je to v podstatě jedno, zůstane tady ta pohovka, ty komody, které jsou tady naproti, tak ty tady zůstanou. Jinak zbytek si nájemníci odnesou, protože to je jejich. A ještě vám ukážu výhled. Výhled tady z toho je na východ. Výhled je moc pěkný, takže tady v tom bytě je příjemně. Není tady ani v těch horkých měsících vedro. Je tady opravdu příjemně. Tak a tady se z toho obývacího pokoje dostaneme do toho pokojíku. Takže ty místnosti jsou průchozí, jak z chodby, tak z obýváku se dostaneme do pokoje. Vám to v krátkosti ukážu. Pokoj je opravdu prostorný, taky vleze tady dvě postele, stůl, skříň, ta tady zůstane, nějaké komody. A máme tady takovou krásnou želvičku, která nám zrovna baští. Takže je vlastně tady nějaké menší zvířátko. Opravdu ten pokoj je prostorný. Takže to je asi všechno z tohoto bytu. Tento byt bude volný od 1. září letošního roku. Bližší informace samozřejmě budou na Facebooku anebo na webových stránkách krakonožraliťákem.cz. Tak jo, mějte se zatím hezky. Ahoj.